protože mám rád show a mám rád taky Jana Krause. Takže vlastně nebyla tady žádná překážka. Tak já doufám, že tím, že začíná právě 22. ročník Mezinárodního filmového festivalu Praha FebioFest, kterou jsem prezidentem, tak doufám, že se zeptá na něco z tohoto festivalu nebo z jeho zákulisí nebo tak obecně, protože je logické, že v době festivalu rád o něm mluvím. Nepřemýšlel jsem, ale vždycky mě těší, když se občas koukám na show, když ho někdo vyvede z rovnováhy. Je to teda málo kdy, ale už se to stalo a byl bych rád, kdyby se mi to podařilo, ale nechci to udělat schválně. Víte, vůbec nějak mám takový indiferentní pocit, protože před natáčením jsem šel domů a přišel jsem trošku dřív, tak jsem se natáhl na lehátko a poslouchal hudbu a jsem si uvědomil, že jak je mi dobře a že já musím ten skvělý pocit přerušit, obléct se, jít pěšky, protože budu na starém městě 20 minut do nějakého sálu, kde strávím večer, tak určitě pochopíte, že v té chvíli, jak si tělu se víc líbilo to lehátko. Ale když už jsem tu cestu absolvoval, tak teď už mi to nevadí a věřím, že to bude zábavné.